skočím do naší sbírky. Tohle je nejlepší hráč z dnešního turnaje, mimo jiné. Je tu jeden, si to umí. A teď se blížíme k našemu perfektnímu hráči. Kuba. Babička to koupí, já jsem tě potřeba ještě pro Denisku. Jsi unavenej? Ale ty si hrál úplně perfektně. Tak, takhle se sliká. S kečupem teda, jo? Babička přinese. A v rohlíku, pochopila jsem to dobře. A jdou jenom hráči se. No, napísala. Tak my musíme na chvíli ven, jo? Trenér vám bude říkat. Tak Kubo, rozluč se s Deniskou. Takhle. Ještě nám chybí nějaký kluci. Čau. Pojďte sem, sednout.